My jsme právě teď před výstavou Another Summer, která navazuje předchozí výstavu Spring and Fall, cyklu, který se jmenuje Seasons. Já jsem zvolila tento rozvrh 4 výstav jako parafrázi tradiční poetiky, která vychází z ročních období, tak jak ji známe například jako z malby nebo z poezie. Ta estetika přírody se s klimatickým oteplováním trošku jako proměnila. Mně stálo za to se podívat na to, jak ten typ vlastně jakoby určité jako lyričnosti může fungovat ve složitém sociálním a ekologickém kontextu. Na výstavě vidíme tedy nové projekty Michala Kindernaje, Terezy Severové, Evy Jiřičky a Petry Ferjancové. Ten kontext je velice široký, od toho klimatu, cykličnosti času, po tu proměnu ve vztahu člověka a přírody a toho souvisejícího vlastně eticko-estetického problému, který v tom můžeme cítit. Michala Kindernaje jsem oslovila s tím, že vím, že je vlastně jako jeden z mála, kdo se jako intenzivně věnuje meteorologii. Vystavuje zvukovou instalaci Sonata Meteorologika, která spočívá teda v tom, že přepsal teploty v průběhu jednoho roku do partitury, do not, bez jakýchkoliv manipulací a ty jsou přespívány lidským hlasem. A je k tomu teda i přehledný přepis, potom k tomu máme ještě kartotéku skleněnou, kde vlastně můžeme jako těch 12 měsíců i nějak sledovat. Tady potom jsou další problémy, které souvisejí s tím klimatem, a to je to, jakým způsobem se globalizace promítá do naší jako perspektivy toho, jak se vidíme trochu nepatřičně v té přírodě. Tím, že píšu ty texty spíš jako koláž, protože chci dávat do souvislosti různé kulturní, žánrové, poetické rozměry toho tématu s tématy jako společenskovědními, se způsobem, jak nahlížíme na čas, což je jako vlastně nepřeberné množství konceptů. Jo. Dá se na něj koukat jako toto nejtradičnější, je ten lineární čas, který používáme v historii a v nějakém jako představě toku, jako kontinuálního toku času. Pak je teda ten cyklický rok, jako to je ta meteorologie a astronomie. A my se na to můžeme koukat i jako v popisu toho času, které společnosti nebo nějakého lokálního kontextu. Jo, začátek, konec. Někteří sociální vědci o tom přemýšlejí tak, jako, že ten čas je třeba jako erratický, to by byl popis prostě vlastně řady nepravidelných fenoménů v nějakém času, nebo je ale i třeba explozivní, a to je právě, když se třeba jako přetrhne ta kontinuita v důsledku nějaké katastrofy, konfliktu. A ten explozivní čas je taky časem možná kreace po destrukci, jo? Jako kdy vlastně ta komunita nebo ta společnost si musí najít nějaký nový cíl a různé skupiny tvoří nějakou novou budoucnost. To, co předcházelo francouzské revoluci, což byla vlastně enormní sociálně politická jako změna. Tam se sešlo víc přírodních fenoménů, které ovlivnily každodenní život lidí, kteří v té Francii žili. Byla zima, do toho se pak rozsoptila sopka laky a jako údajně vlastně jako ten popel z toho oxidu siřičitého vlastně zasypal jako prej tam byla šedivá tráva, zoufalá neúroda, bída, zvýšená úmrtnost, že to jako vlastně i bylo docela toxický. Byla takováhle jako zajímavá konstelace přírodní, dá se říct i klimatická, že prostě samozřejmě to jako spolu spustilo to revoluční běsnění, protože samozřejmě ta nespokojenost byla velká. To, co vlastně jako prožíváme v tom jako vnitřním konfliktu, možná je i ten konzum a to, jak to vlastně jako taky nemusí dobře dopadnout, jo? Že my jsme pod nějakou poklicí vlastních aktivit. Něco jako estetika přírody a v umění dává samozřejmě smysl. Jo? Ona, jako asi ta doba, kdyby se člověk podle přírody srovnal, protože tam je ten řád a všechno funguje, je super, ale my už jsme si uvědomili, že my jsme prostě se vsunuli do všeho jako lidský druh. Já nevím, jestli je to paradox, je to prostě popis toho stavu, jo? Prostě, že prostě idyla se nekoná.